Šárka Zdeňková, hnutí pro Prahu 11. No, jak já s oblivou říkám, na Praze 11 není silnice silnicí, louka loukou a parkoviště parkovištěm. Jako ten příběh Kaplanovi je příběh fakt smutný. A mě je líto, že teďka si tady počínaje panem Prokopem přes pana Dušku až po pana Vašíčka dělají všechny strany svoje PR. Na rozdíl od naší kolegyně paní Zuzany Malé, která již téměř 12 let nedělá nic jiného, než že upozorňuje na tento problém. A pan Duška se tady vůbec jako nestydí říct, že to vlastně teďka podporuje, když sem došli občané, a když teda na parkovišti jsou namalované čáry a když tam pan Kubeš vybírá peníze. Přitom to byl právě on, kdo dostával od paní Malé, od paní kolegyně zastupitelky prosebné e-maily, vím o nich, protože jsem byla v kopiích a vy ostatní také, aby pomohlo zabránit tomu, aby se komunikace Kaplanova vyňala z místních komunikací a další záležitosti. Pan Šalenský se snaží, celé roky píše, také nic, jako musí být před volbami a musí přijít občané, abyste tady naslibovali nějakou nápravu a nějaké řešení. Já jsem se byla na tom parkovišti teďka také podívat, tam pan Kubeš vesele běhá, vypráví tam, že teď se to bude platit, protože se vlastně čeká na to, až se tam postaví ty bytové domy a dokonce tvrdí, že budou 3, přitom budou 4 a tak nějak už zapomíná říkat, že ten jeden má mít jako dvojdům, to je teďka taková moda, že se říká jeden dům a přitom jsou to domy 2. K panu Mlejnskému, jako pane Mlejnský, to byla taková, já se teďka skoro, abych se bála něco říct, protože já jsem u soudu s panem Mlejnským, on nás žaluje za poškození dobrého jména, za to, že jsme o něm říkali, že je trestně stíhán nebo dokonce obžalován, takže pokud vím, tak i v tomto případě má pan Mlejnský nějaké záležitosti, teď musím být opatrná na to, co řeknu, s policií České republiky ve věci prodeje tohoto pozemku. Takže ten jeho projev, když to řeknu hodně diplomaticky, tak byl velmi demagogický. On tady říká, že si vůbec nic té věci nepamatuje. Přitom to byl právě vedení za jeho radnice, který ten pozemek prodávalo. A pokud já vím, tak byl prodán už rovnou s projektem výstavby těch bytových domů. Takže tady ty řeči o tom, jak se tam měla řešit, vystavovat parkovací domy z důvodu deficitu parkování nebo parkovacích míst, je prostě lež. Prodali jste to rovnou s projektem výstavby bytových domů a součástí výstavby těch bytových domů byla i nějaká náhrada za to, že zlikvidujete veřejné parkoviště. Jo, takže tenhle ten příběh prostě pro lidi je jeden fakt jako z nejsmutnějších. Prodat parkoviště, prodat silnici a prodat louku, to se teda málo kdy vidí. A kdyby tam pan Kubeš nakreslil ty čáry, tak se o tom možná na veřejnosti do dneška pořádně neví. Mě docela fascinoval teda odpověď pana náměstka Scheinhera, který, hovořila tady o tom paní kolegyně Malá, který teda napsal, že se podíval do City Infa, to věřím, že je záležitost na minutu, to neudělal ani pan Duška, ani pan Dohnal, ani nikdo, na koho paní kolegyně Malá směřovala všechny prosby o pomoc. No a tam vidí, že komunikace a parkoviště je ve stejném stavu, ve kterém ho schválilo zastupitelstvo od hlavního města Prahy v roce 2011. To se tam nemohl podívat dřív a nemohl mu třeba jako dojít, že možná jako pořád stavba parkoviště je ve vlastnictví městské části. Jako jestli je tohle nakonec pravda, tak na jednu stranu hurá a na druhou teda opravdu jako projevujete rado a všichni, na které paní Malá i pan Šalanský a možná další občané směřovali svoje prosby, tak projevujete opravdu velkou ignoranci k tomu problému. Takže já doufám, že teďka to tady není jenom nějaký předvolební tanec, ale že všichni, kdo máte možnost, tak vyvnete maximální úsilí o to, aby zmizeli, pokud je pravda, že stavba parkoviště ve vlastnictví hlavního města Prahy ve svěřené majetku městské části Praha 11. Vyvinete maximální úsilí, aby pan drzí pan Kubeš z toho parkoviště zmizel, včetně těch čar. Parkoviště zůstalo tím, čím má být, to znamená parkovištěm, a uděláte to co nejdříve a nejenom nějaké předvolební tance tady před lidmi. Děkuju. Tak, děkuji za příspěvek. Technická či faktická, pan předseda Vašíček, prosím. Robert Vašíček, město Žena, já bych chtěl zpřesnit paní kolegyni Šárku Zdeňkovou. V roce 2000, takhle, začnu tím, co řekla jako první, to znamená, že já se tady hodím nějaké předvolební body. Připomenu jenom, že v 2014, 2018 i 2019 eurovolbách jsem měl pokaždé základní bod mého programu stavební uzávěra.
Takže to je jenom faktická, to doplňuju, že to není nějaké předvolební mámení, to mám prostě pořád a já se toho nikdy nevzdám, já prostě stavit tady nechci. Druhá věc, v roce 2018 jsme oficiálně, je to na Facebooku dohledatelné, nabídli Hnutí pro Prahu 11 a Pirátům koaliční smlouvu o 24 hlasech v zastupitelstvu. Mohla to být protidevelopérská koalice. Hnutí nám na to nikdy neodpovědělo. Takže to je důvod, proč tady vládne developerská koalice. Děkuju. Tak, Martin Farmačka, prosím, technická. Farmačka Martin HPP, nás s přesným prozenu pana Vašička. 4 roky tady přitakává radnici a když přijdou občané zoufalí, pozvaní HPP 11 nebo sami o sobě, tak se akorát na ně nalepí a rozdává vizitky. To je jediná funkce tady pana Vašička z SPD nebo kam patří teďka. Děkuji. Tak to bylo zneužití technické, pan předseda Vašíček. Jenom fakticky to, co říkal pan Farmačka, není pravda. Celé 4 roky pracuju proti developerům a ve prospěch občanů. Výsledky jaký? Jaké máš výsledky, Roberte? Prosím, výsledky žádné. Prosím, Martine, klid, prosím, jo, já jsem... klid. Jestli chcete si povídat, není problém, ale prosím, dodržujte jednací řád. Oni koaliční směrci. Tak řádný příspěvek do diskuze, Marta Šorfová, prosím. Šorfová, klub, ano. Já jenom bych chtěla říct, že opravdu jediná možnost, kterou máme, je s tím majitelem pozemku jednat, to znamená buď o odkoupení, anebo o směně pozemku. On vzhledem k tomu, že byl v pondělí na radnici, tak to nevyloučil, toho jednání prostě asi ty jednání je schopen vést, to znamená, že tam tudy vede asi jediná cesta, pochopitelně to bude muset být asi v součinnosti s magistrátem, protože my asi nějaký vhodný pozemek nemáme, takže to je jedna z možností. Ale jinak já teda podle těch zkušeností, co mám, tak ve chvíli, kdy mu patří pozemek a bude tam parkování, ať teda neplacený nebo jakým způsobem prostě řečeno, že bude vybírat peníze, tak když prostě mu to zakážeme, tak on může tvrdit, že musí platit městská část za to, že veřejnost používá jeho pozemek. Takže já mám pocit, že stejně se z toho asi nevyvlíkneme, že budeme muset tohleto řešit, protože jinak on je majitelem pozemku a vzpomeňte si, že na parkovišti na Opatově, když se majitelé pozemku zbouřili, že prostě se tam parkuje a oni z toho nemají žádný užitek, tak prostě to parkoviště zavřeli a nemohlo se tam parkovat. Takže ono se s ním musí stejně jednat. A není to tak jednoduchý mu prostě říct, že nemá žádný právo. Čili tohleto je potřeba opravdu dojasnit, jestli ta asfaltová plocha je samostatná věc, to znamená, jestli to je stavba, která má svoje číslo a patří hlavnímu městu Praze a nebo městské části. A pak teda, pokud to takhle bude, tak stejně bude muset jednat s ním, za jakých podmínek to nechá do užívání, to znamená, bude chtít určitě nějaký poplatky, buď to od městské části. Pokud se bude soudit, tak to mě asi i pan Stárek potvrdí, že vždycky, když se s náma soudili třeba restituenti, že využíváme chodníky, že využíváme parkoviště, vždycky ten soud vyhráli a městská část musela za to využívání veřejností jejich pozemků platit. Tak jenom, aby jsme si i tohle uvědomili, čili mně připadá, že jediná možnost je opravdu s ním solidně jednat, zjistit si, co mu patří, co mu bylo prodáno, co je naše a na základě toho potom s ním vést jakési rozhovory, kdo odkoupí co, anebo jakým způsobem změníme pozemky. Jenom na to je to upozorňuji, že to není tak jednoduchý a nevím, jak by pan kolega Duška řešil to, že mu zakáže na jeho pozemku cokoliv dělat. Takže aby jsme v tomto směru opravdu vyčkali, jednak tomu ten dopis na magistrát šel, právníci by tam měli jakoby nám sdělit, jaký je jejich náhled, protože já, co jsem se dívala, tak nejvyšší správní soud dal několik rozhodnutí, které jdou proti sobě. Že někdy jakoby to parkoviště nebo ta plocha asfaltová je součástí pozemku. Další usnesení je, že v tomhle případě to není, že to je každý zvlášť, takže musíme asi zjistit, co se v tomto případě stalo, co je koho, kdo co vlastní a pak si ty vztahy nějakým způsobem narovnat. A tam bude potřeba asi s tím vlastníkem vést ta jednání, jiná možnost nebude. Jo, ještě jednu věc, my jste se ptali, jestli to bude oplocovat a on sdělil, že nebude, protože tam jsou nějaké cestičky, kudy si lidé zkracují cestu od autobusu a tak, takže jim nechce zamezovat jakoby tu průchodnost, takže to oplocovat jakoby nehodlá. Potvrzuji z toho pondělí. A ještě jedna věc, ve chvíli, kdy byl v pondělí na radnici, tak sdělil, že už má, a já si to
65 míst vlastně jaksi zablokovaných a že ten zájem o to tam moc parkovat za 1000 korun je veliký. Tak, děkuji. Zuzana Malá, prosím, Zuzko, technická. Ano, já bych tedy spíš reagovala jako předkladatelka. Já bych k tomu chtěla říct, samozřejmě, ty lidi mají strach, takže tím, že tam na ně vyvíje nátlak, tak mají strach, co by dělali, až to bude plný a není to tam možný dát. Chtěla bych říct, že teď vlastně, když to takhle bude, tak se ta situace tam zhorší, protože teď to parkoviště, když bylo veřejné, tak jednak, což asi nebylo správné, ale některá auta parkovala i na těch, jakoby, na té komunikaci, kterou v tom parkovišti, nejen na tom asfaltu, ale i na těch dlaždicích, tam přijížilo, že se tam těch aut dalo dát víc. Další věc byla, že když někdo odjede, tak v tu chvíli to místo mohl využít někdo jiný. Teď, když to bude tak, že tam teda někdo odjede, který to má placený, tak nikdo jiný tam to dát nemůže, takže v každém případě se situace s parkováním v té oblasti zhorší. Ale chci se zeptat ještě na jinou věc. Vy jste tedy v pondělí jednali, zřejmě nám posléze řeknete, co jste tedy na té radě dojednali. Ale chci se zeptat, s kým jste jednali, protože majitelem té firmy Selekven je pan Kořínek. A z novin jsem se dozvěděla, pan novinář, který tu situaci sleduje, popisuje, tak nevím, jestli on má špatnou informaci, že pan Kořínek z důvodu nemoci na tom jednání nebyl. Takže ten pán, který to tam provozuje, ten se jmenuje pan Kubeš a je majitelem úplně jiné firmy, než je firma Selekven. A je to ta firma, která tam vybírá poplatky. Ale tato firma nemá žádný, jsem tedy dohledatelný právní vztah s firmou Selekven. Tak to jednak, jestli s vámi mluvil pan Kubeš, tak by bylo potřeba, aby vám předložil, že měl plnou moc od pana Kořínka, který je jediný vlastník a jednatel firmy Selekven, že za ní může jednat, protože v jiném případě může slibovat pan Kubeš cokoliv. A pan Kořínek samozřejmě, jako, nechci říct, že to nesplní, ale tam jako musíte to mít podloženo. To je jedna věc. A pak bych tady chtěla upozornit na to, že tady existuje zákon o pozemních komunikacích. Zřejmě, já nevím, jestli tady ještě, ano, je tady ještě paní vedoucí odboru dopravy. A ten zákon o pozemních komunikacích v paragrafu 7 mluví o účelové komunikaci, ale říká, že příslušný silniční správní úřad obecního úřadu obce s rozšířenou působností může na žádost vlastníka účelové komunikace a po projednání s policií České republiky upravit nebo omezit veřejný přístup na účelovou komunikaci, pokud je to nezbytně nutné k ochraně oprávněných zájmů tohoto vlastníka. To znamená, že když ten vlastník vlastní komunikaci, a to je jak tedy ta silnice, tak i to parkoviště, které jsou veřejně přístupné, tak není možné, aby si to jen tak znepřístupnil. A pak je další věc, kdo může vybírat ten poplatek potom, když si to ten silniční úřad tedy rozhodne. Tak ten poplatek může vybírat pouze ten vlastník. Samozřejmě může si na to najmout firmu, ale ta firma musí mít zase smlouvu, takže ta firma, která to tam teď vybírá, musí mít smlouvu s firmou Selekven, která ji pověřuje vybíráním toho poplatku, až jí to vybírání, ta možnost vybírání toho poplatku bude přiznáno. Tak já bych asi požádala, když tady máme tady buď to pana radního Dušku, zda to ví, nebo paní vedoucí odboru dopravy, zda nějaká žádost, tedy od firmy Selekven, na našem odboru, na náš odbor přišla, o toto, tedy vlastně o omezení toho vstupu, což pak souvisí s tím, že by se tam posléze dal vybírat ten poplatek. Tak děkuji. Také děkuji. Vzhledem k tomu, že jednáme teď už 2 hodiny, tak vyhlašuji 15-minutovou přestávku na přerušení. Takže prosím 15 minut a pak budeme pokračovat v jednání. Děkuji. Tak dámy a pánové, uplynula přestávka po 2 hodinách jednání. My budeme pokračovat v bodě parkoviště Kaplanová. A kromě toho, že máme kolegy zastupitele v diskuzi, tak dám ještě přednost 2 občanům.
dáme přednost dámě, takže paní Martina Šikorová a potom by měl příspěvek pan Luboš Kašpar. Takže prosím, paní Martina Šikorová. Dobrý den, Martina Šikorová. Já bych se chtěla asi zeptat především na to, jak je možné, že to došlo do tohoto stavu. Magistrát vás žádal už před rokem k tomu, abyste se vyjádřili k tomu vyjmutí té komunikace z místní komunikace a nikdo se k tomu nevyjádřil z městské části. Tak já bych chtěla vědět, proč se k tomu nikdo nevyjádřil? Proč to nikdo neřešil? Co to vlastně fakticky pro nás znamená? Já jsem slyšela něco, že to může znamenat to, že ta komunikace bude fakticky spadat tomu vlastníkovi. Pokud to tak je, tak jsme jako jen tak nečinností přišli jako o příjezdovou cestu, nebo tak vysvětlete nám, co to znamená a proč teda nikdo nereagoval. Pan Dohnal psal, že byl 1.8. podeslána žádost na magistrát o právní posouzení. Předpokládám, že teda toho vlastnictví, čí to teda vlastně je. A já bych chtěla se zeptat, proč teda už nebylo žádáno loni. Protože v květnu pan Kořínek psal a majetkoprávní odbor tehdy odpovídal ve smyslu, že teda vše je jeho. A že to bylo právně konzultovaný, tak jak to bylo právně konzultovaný, když vy to teda evidentně nemáte a žádáte o to teďko vlastně 1.8.22, ve chvíli, kdy už je teda parkoviště vyklizený a malujou se čáry a vybírají se peníze. Takže mě zajímá důvod té nečinnosti a proč teda městská část se k tomuhle nevyjádřila a neřešila to už před tím rokem. A řeší to teď, když už je průšvih. Děkuju. Tak ty otázky byly zhruba na dvě části. Jedna je za Martinem Duškou ohledně dopravy, tak ho poprosím o vyjádření, a ta druhá je spíš role jakoby majetková, a tam bych tak se vyjádřím já. Tak prosím Martina o vyjádření. Můžeme se zeptat naší státní správy v této věci? Muzikářová, vedoucí odboru dopravy. V této věci, tak jak je tady předeslána, omezení přístupu znamená buď závora, anebo... Mikrofon. Blíž. K mikrofonu. Prosíme blíž ta ústa k mikrofonu, ono to pak není slyšet. Děkuji. Muzikářová, městská část Praha 11, vedoucí odboru dopravy. V této věci mohu sdělit, že tak, jak jsou tady předeslány veškeré informace, to znamená, že omezení přístupu znamená, že buď omezit závorou, anebo zákazem vjezdu mimo určitých vozidel. V tuto chvíli, pokud je mi známo, omezení přístupu nedošlo, není tam žádná dopravní značka, není tam žádná závora, to znamená, že v tuto chvíli státní správa nekoná. Co se týče čar, jsou to parkovací stání, která byla, kdy se jedná o obnovu dopravního značení. A další věc, která tady padla, zdali bylo požádáno o omezení přístupu. Vzhledem k tomu, že se ptáte na konkrétní věc, nebylo požádáno o omezení přístupu na toto parkoviště. Toto parkoviště je obecně užíváno, to znamená, že pořád slouží k parkování. To jenom upozorňuji na tuto věc. Dobře, děkuji. Martin, ještě chce doplnit. Není tomu tak? Můžu jenom doplňující jako dotaz? Já jsem se ptala trošku na něco jiného. Nemůžete, ale... oni nejsou interpelace. Ten dotaz je standardní příspěvek. My nemáme interpelace jako v 5 hodin. Tohle je standardní, klasický bod a vy máte možnost v něm jednou vystoupit 5 minut. Ale jako mě bylo odpovídáno úplně na něco jiného, než jsem se ptala. No já jsem říkal, že pak doplním tu druhou část. Tohle to bylo za dopravu. To bylo za dopravu, jestli jste slyšela. Dobře, tak paní vedoucí odboru dopravy vysvětlila, jakým režimu je ten pozemek, nebo je to parkoviště a jak případně probíhá ten proces. Martin Duška vysvětlil, já jsem z toho aspoň pochopil, že to je věcí státní správy a ono opravdu je to těžké, ale městská část jako úřad se dělí na dvě části. Na část, která je za radnicí neboli za
prakticky místní samosprávou. K tomu jsme i my součástí rada a podobně zastupitelstvo, ale pak je státní správa, což je takzvaná přenesená působnost státu o rozhodování a tam například je část odboru dopravy, například živnostenský odbor, například celý stavební odbor neboli stavební úřad, což je odbor výstavby, část odboru životního prostředí. A to je věc, která je strašně těžká na pochopení, ale je tomu tak. A my tu státní správu děláme kromě Prahy 11 i pro městské části Újezd, Šeberov a třetí jsou Křeslice. Takže jenom vysvětluju, že se může stát, že jedna osoba, neboli třeba například zaměstnanec městské části, v jednu chvíli rozhoduje za tu státní správu, za tu přenesenou působnost a my s tím nemáme vůbec žádnou souvislost, ani o tom nevíme, protože on rozhoduje za tu státní správu, za tu část. A to se prostě děje běžně. A pokud je to na radnici a rada rozhoduje, tak je to ta městská část, ta samospráva a tam ty informace máme. Takže když se třeba dotáže hlavní město Praha, silničního správního úřadu, tak my jako členové rady tuhle informaci ani nevíme a nemáme k ní právo, protože to si řeší ten orgán. Tak jenom vysvětluji, jak to je. Prosím, ještě já teda dám tu možnost. K tomu výjmutí té komunikace se nevyjadřujete vy jako městská část, ale správní úřad, jestli to dobře chápu z toho, co mi říkáte. Silniční správní úřad, neboli přenesená působnost státu, ano. Dobře, a teda majitel má teďko povolení od silničního úřadu k tomu, aby vybíral ty poplatky? Nemá. Nemá. Tak na základě čeho to vybírá? To přeci nemůže si jen tak říct, že bude někde na nějakém pozemku vybírat. Tak předpokládám, že to bude nějakou formou šetření, ale říkám, my tuhle tu informaci získáváme postupně, protože my máme informaci, že se to děje, pozvali jsme si na jednání a snažili jsme se najít nějaký konsenzus, jak dál postupovat a samozřejmě z toho klidně může v čase vyjít to, že to opravdu dělají bez povolení, nemají na to všechny dokumenty, které by měly a samozřejmě pak tam může být i nějaký postih, ale to je věcí šetření. Takže jenom chci říct, že my, když jsme zachytili tuhle tu aktivitu, tak jsme udělali všechno pro to, aby jsme vlastně na radě zasedli, pozvali si je, vyslechli je, co se děje, a z toho rada udělala ještě v pondělí usnesení o tom, že dává úkol v zápise přímo tedy mě jednat s tou společností z vlastníky, a což teda je pan Kořínek, a na tom jednání tedy byl pan Kořínek mladší, to znamená syn, protože pan Kořínek starší byl nemocný, takže tam přišli opravdu ti dva zástupce té firmy, co tedy spravuje to parkoviště a potom zástupce majitele. Tak to jenom zhruba v rychlosti, co se vlastně za těch posledních asi 10 dní stalo. A říkám, není to jednoduché, protože i na ten názor, čí je to parkoviště, ta hmota, jsou dva názory a my jsme pro jakousi právní jistotu požádali hlavní město Prahu, odešel dopis 1.8. a čekáme odbor legislativy hlavního města Prahy, aby nám jasně a zřetelně dalo najevo, čí je ta hmota. A proč teda nebyl ten dotaz na tohleto právní posouzení ohledně vlastnictví poslán už loni, když to bylo slibované i paní Malý, že to pošlete, a to už je teda rok zpátky. Já se přiznám, to bylo dokonce už před 2 lety, tady Martin mě napovídá, že o té žádosti, v jakém stavu to je, nebo či je, kdo je vlastnictví, tak se již udělalo, ale já neznám, přiznám se, Martine, tu odpověď a byla jaká. My to musíme dohrát, že to je balík věcí, které se různě v čase prostě projednával a měnil, ale pro mě osobně je teda důležitý, co odpoví legislativní odbor teď, protože magistrát tvrdí, že to máme ve správě, přitom ve smlouvě, kterou jsem tady studoval a vlastně i k dispozici, tak je, že oni koupili ten pozemek tak, jak leží a běží. Takže kde je ta pravda? A třeba to dojde k soudu, třeba bude muset proběhnout soud o určení vlastnictví, ale to předbíháme. Prostě těch věcí, které se teď musí vypořádat, je spousty. Pro nás je zásadní, jestli teda třeba budou ochotni jednat o prodeji nebo směně pozemku, protože to je věc, která většinou tu situaci může vlastně vyřešit. Když se sloučí vlastnictví stavby a vlastnictví pozemku podle nového občanského zákoníku, tak je to vlastně v pořádku, ale chceme o tom jednat. Dohoda je, že jednat budeme. Tak jestli jsem trošku odpověděl na to a omlouvám se, jsem zneužil
slovo předsedajícího, protože správně jsem měl předat řízení Martinovi Sedeke. Tak dáme tedy prostor ještě panu Luboši Kašparovi. Prosím, jestli jste zde, tak pojďte na mikrofon, děkuji. Dobrý podvečer. Já teda bydlím tady na Jižním městě 2015. rok a musím teda říct, že se tady ty podmínky vlastně pořád zhoršují. To už je vlastně taková poslední třešnička na dortu, tohle parkoviště. Můžu vzpomenout třeba zhoršení autobusy dopravy na Jižním městě 2. Pan bývalý starosta Mlejnský nám dal kdysi krásně vygrafitovat podchod pod Ryšavé ulicí a tak dále. Konkrétně teda k tomhle problematice toho parkoviště, tomu bych rád podotknul, že asi osobně teda vidím za určující, že kdo je zapsaný jako vlastní parcely v katastru nemovitostí. A z toho je asi potřeba vycházet. Ještě bych rád připomněl takovou možnost, která možná by jinak zapadla, a to znamená možnost uplatnění institutu vydržení. Protože pokud ten vlastník posledních 11 let na tom parkovišti nic nedělal, nechal ho k používání občanům, tak občané jistě pan parkovali v dobré víře, že jde o veřejné prostranství nebo prostranství vlastněné městem nebo obcí. Takže by určitě stálo za to uvážit možnost zanesení věcného břemene do katastru nemovitostí, čímž by teda to parkování bylo zachováno. Děkuji za pozornost. Tak, děkuji za ten příspěvek. Já ještě zkusím informovat jenom, nevím, jestli to zaznělo, ale v té smlouvě kupní z toho roku 2010, tak přílohou je projekt, jak by měly vypadat bytové domy, to, co zde říkala kolegyně Šárka Zdeňková, ty domy jsou tam 4 A až D, s popisem i počtu náhrady parkovacích míst i s počtem vzniku nových parkovacích míst. Takže opravdu ten pozemek, já to potvrzuji, byl prodán za účelem, nebo ty pozemky 3, za účelem výstavby, vzniku bytových domů s náhradou parkování plus vytvoření nových parkovacích míst. Když byste ten dokument chtěli, tak máme ho k dispozici a je to smlouva, to znamená, smlouva je platná a jediný, kdo může určit neplatnost smlouvy, tak je soud, nikdo jiný. Tak jenom říkám, že jak to historicky probíhalo. Tak máme tu sérii technických, tak vidím Zuzku Uhlíkovou, prosím. Já bych poprosila o procedurální hlasování, vyřazení bodu 23, informace o činnosti výboru. Dobře, děkuji za informaci o tomto bodě, takže prosím procedurální návrh na vyřazení bodu číslo 23 z dnešního programu zasedání zastupitelstva. Pojďme hlasovat nyní. Hlasování číslo 168, pro 29, proti 1, zdrželi se 3, nehlasovali 2, tento bod byl vyřazen. Usnesení bylo schváleno. Tak, máme tu další v sérii technických, pan kolega, pan předseda Robert Vašíček, prosím. Robert Vašíček, já bych technicky zareagoval na občany upřesňující. Jak říkala paní občanka Šikorová i občan po ní, tak co se týče toho vydržení, tak ve chvíli, kdy ta komunikace už při nákupu a před nákupem tou současnou společností, tím vlastníkem, byla používána jako účelová komunikace a parkoviště, tak už se to vydrželo, tak už tam vlastně vzniklo to věcní břemeno a je bezplatný. A to věcní břemeno zanikne teprve chvíli, kdyby městská část řekla, že dobře, my uznáváme prostě, že budeme platit. Ale dokud to městská část neuzná a nebude platit, tak tam to věcní břemeno je. A pouze se soudně určí, že tam je, pak když ten vlastník toho pozemku by řekl, my to chceme spoplatnit,
tak má smůlu, protože pak, když už tam cesta byla předtím, on to věděl, že to kupuje s tou cestou, s tím parkovištěm, tak samozřejmě v tu chvíli tam věcné břemeno technicky zůstává. Pak tam řeknu druhou věc tomu vyvlastnění, opět technicky odpovídám. Já se omlouvám, pane předsedo, proč si nevemete řádný příspěvek? Ten tam mám, ale ono by to zaniklo. No, tak není lepší to nechat na ten bod? Takhle tak, zase nebo, dochází ke zneužívání a co týče té technické. Toho, dobře, tak já to řeknu. No, prosím, dopověste větu a pojďme to nechat na ten příspěvek. Z hlediska vyvlastní musí tam být nějaká velmi důležitá věc, jako je stanice metra, nebo by tam musela být chráněná oblast nějaká endemická rostlina, takže tím to trošku jako nabádám, aby se tam objevila nějaká endemická rostlina. Dobře, tak děkujeme za tu faktickou poznámku.